Vážení přátelé, dovolte, aby vás jménem Národního technického muzea pozval na již 7. recyklační víkend, který společně se společností Elektrovin pořádáme. Vzhledem k té současné situaci bude trochu jiný než v uplynulých letech. Bude totiž internetový. Ale pevně věřím, že tak jako v minulých ročnících, i letos nás vyslyšíte a věci, které doma již nepotřebujete, respektive spotřebiče, nám nabídnete do sbírek. Místo toho, abyste je vyhodili, nám můžou sloužit tak, aby naši následovníci věděli, co ty naši dědové dokázali. Myslím si, že vaše pomoc tím, že obohatíte sbírky předměty spotřebiči, které již doma nepotřebujete, bude velmi vítaná. Pokud se váš vysloužilý spotřebič nebude Národnímu technickému muzeu hodit, pak jsme tu my, kolektivní systém Elektrovin. Rádi vám poradíme, jak správně naložit s vaším spotřebičem nebo kde je nejbližší sběrné místo. Ročně sbíráme na 50 000 tun vysloužilých elektrozařízení a jsme v recyklaci opravdu dobří. Takže neváhejte a využijte všech možností, které vám recyklační víkend nabízí. Těšíme se na vás.